Ahoj. V minulých dílech jsme si pověděli něco o strachu, poté o respektu a později také o správném přístupu. A nyní si povíme něco o důvěře. Koně jsou odjakživa stádová zvířata. Jakmile jsou někde osamělí, necítí se dobře. Nenapomáhá tomu ani člověk, ale hlavně ne ten, kterého kuň nezná, nedůvěřuje mu, či se ho dokonce bojí. Důvěra je jednou z nejdůležitějších věcí mezi koněm a člověkem, které mohou společně dosáhnout. Jak jezdec, tak i kuň musí překonat strach z neznámého. Jakmile toto zvládnou, v ideálním případě se mezi nimi vytvoří důvěra, což bude základem vztahu mezi nimi a od ní se bude odvíjet vše ostatní. Kuň však nemá nikdy stejnou důvěru ke všem lidem. Vždy se najde někdo, komu důvěřuje více a komu méně. Na druhou stranu, pokud jezdec nedůvěřuje koni, kuň mu nebude také důvěřovat. Jezdec, který bezmezně koni věří a kuň bezmezně věří jemu, vždy spolu dokáží více než jezdec, který koni nevěří. Důvěru, stejně tak jako respekt, je dobré si získat ještě předtím, než si na koně sedneme. Podle mého názoru je však ze začátku nejdůležitější se s koním respektovat navzájem. Jak respekt, tak i důvěru si musíte však zasloužit. Ovšem, pokud vám kůň věnuje svou důvěru, važte si toho, protože to také nemusí udělat u ostatních lidí. Důvěru si můžete klidně získat již při čištění. Díky tomu můžeme zjistit, co má a nemá kůň rád. Mary například nemá ráda sedlání, místo toho má raději výšku bez sedla. Platí však zde jednoduché pravidlo. Pokud vy sami nezačnete koni důvěřovat, on vám nikdy důvěřovat nebude. Jinak řečeno, co dáváš, to se ti vrátí. Posílení důvěry, ale i radosti z práce je naprosto jednoduchý postup. Pokud to lze, skončíte trénink v tom nejlepším, tak se na něho budete těšit jak vy, tak i kůň. Důležitá věc je však také ta, dát koni šanci svou chybu napravit a hlavně nešetřit chválu. Není dobré si plést dva pojmy, tedy respekt a důvěru. Pokud s koněm navzájem nemáte respekt, důvěru si vypěstujete těžko. Laicky by se dalo říct, že respekt je samozřejmost, ale důvěra ne. Respekt samozřejmě samozřejmostí není, ale důvěru si je daleko těžší získat. Pokud si navzájem věříte, můžete si navzájem k sobě dovolit víc než dokoliv jiný. Respekt je oproti tomu něco jako základ a důvěra je už to, co z toho základu lze vypěstovat. Já doufám, že i přes kostrbatost výkladu se vám dnešní video líbilo. My sami, pokud bychom nevěřili Dickovi a Mary, tak bychom se ani neodhodlali se zeptat, jestli můžeme jít sami na výšku. A později bychom se neodhodlali ani na ty výšky chodit bez biče. Důvěra je mezi koním a člověkem je velmi vzácná věc a když už máte v koni tu důvěru, tak je důležité ji pěstovat a rozvíjet jakýmkoliv způsobem, ať už to jsou různé hry, procházky třeba na vodítku nebo zkoušení prostě nových věcí, kteří by se třeba jiní lidé k tomu koni nedovolili. Na závěr bych asi řekla jen to, že nezapomeňte na to, že pokud má kůň a vlastně celkově jakékoliv zvíře respektuje, neznamená, že vám důvěřuje. Respekt a důvěra sice spolu souvisí, ale není to to samé. Respekt je větší pravděpodobnost, že si získáte. Co to důvěra, to je dar od koně. Pokud byste měli otázky, ať už na tady to téma nebo na nějaká jiná témata, klidně to napište do komentářů. Nezapomeňte na like, odběr, zvoneček, sdílení
A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.